zakladatelka ženského mužstva, a já to nikdy neřeknu, ženstva, je to tak. Skvělá hráčka a máma o dvou dětí. Zapomněl jsem na něco? Já myslím, že všechno. Řekl jsem všechno. A vlastně moje kolegyně a součást našeho PR týmu Janča Kolerová. První, co bych se tě chtěl vlastně zeptat, jak a kdy se zrodila vlastně myšlenka založit ženstvo v Dobřejovicích? No tak v srpnu, to už budou 2 roky. A bylo to cestou ve vlaku na narozeninové oslavě. A já tam jela s Víťou, tady Pousteckým, dobře známým. To je můj bratranec. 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 A já jsem mu říkala, Víťo, nezaložíme v Dobřejovicích ženský. A Víťa, všechno bude. No a opravdu, ať jsem si nemyslela, tak jsme se do toho pustili. A vlastně i díky Dvořkovi, který, jako když jsme přišli s tou myšlenkou, tak řekl, no jasně, ženský založíme, paráda. No a tak to vzniklo a dostali jsme se až sem, no. A máme to i s hymnou skoro. Tak, skvělý. Jsme slyšet, pane kolego. Tak. Další věc se si chci zeptat. Máme tady poměrně dost holek. Já nevím, je jich 18, 16, 18 holek. Kde se vlastně všechny tyhle holky vzaly? Tak úplný základ. Tvoříme holky vlastně z bývalý Dukly Jižní Město. A vlastně s tímhletím srdcem bývalýho týmu jsem šla sem. A pak se na to nabalily nový holky. My jsme dali inzerát, že ať si to jdou zkusit ty holky, které třeba nikdy nehrály. A opravdu tady máme holky, které přišly, zkusili, vydrželi to a dotáhli to až sem a vydrželi s náma. A ještě právě přišly z dalších týmů holky a prostě se nám to povedlo do těch 20 holek skoro. Musím říct, že jste tady ten vlastně tu atmosféru v těch Dobřejovicích úplně pozvedli, ten ženský element je tady za nás hrozně důležitý. Takže my jsme rádi, vy jste během těch 2 let vlastně absolvovali takový roční turnaj v Lečicích, to je neoficiální turnaj, pod záštitou Fačru to není, ale nevím jak loni, ale vím, že letos jste se umístili na 2. místě, což je vlastně úspěch, tak jak bys to zhodnotila? Pro nás je to určitě úspěch, protože jsme potřebovali hrát nějakou soutěž a tohle se zdálo jako dobrá možnost si to zkusit. Je to fotbal 8+1. Na velký fotbal jsme neměli počty a ani kuráž. No a skončili jsme 2. A jsme za to hrozně rádi, protože první sezónu nebo půl sezóny to úplně nevypadalo a my jsme prostě vybojovali 2. místo, takže si myslím, že to je vizitka toho, že nás něco je. Můžu potvrdit, párkrát jsem s váma byl na tréninku i na zápase, vidím tam jako veliký posun. V tom důsledku se vlastně rozhodlo, že letos už přihlásíme oficiální soutěž, divizi. Tak jak jste na tuhle výzvu připravený s holkama? Já jsem nadšená, protože já jsem s tím do toho šla, že to chci dotlačit do divize a díky i trenérům a vedení se to povedlo. Hlavně holkám, že to nevzdali. A já se těším, bude to velký fotbal, bude to pod Fačrem, takže už to bude mít zase jiný grády a já se na to nesmírně těším. Jsi, jak jsem říkal, jsi naše kolegyně a neoddělitelná součást PR týmu, tak kdy se na tebe můžeme teda těšit konečně za tou kamerou, anebo vlastně jsi i moderátorkou, tak... No, tak až mi pohlídáš děti, tak já to vezmu. Jsme domluveni. Chceš něco zkázat rodině nebo fanouškům prostřednictvím naší kamery? Tak já bych možná začala u té rodiny, protože to není jednoduché, když máma je poměrně často na fotbale a když odchází z domova s tím, že jde na fotbal. A pak bych chtěla poděkovat holkám, že jsme to do té divize dotáhli a pak samozřejmě celému klubu, vedení, že nás tady podporují a chtějí nás tady mít. To si řekla hezky. Děkuju, že jsi dorazila. Ať se daří.